Je tady pan Odvárka? Je. Je vám dobře? Jste v pořádku? Tak prosím vás, tohle mě zaujalo. Zoo Praha má dlouhonohá vlčata, pach moči jejich otce připomíná marihuanu. Mě zaujalo, kdo to zjistil a jak to zjistil. Jsi si čuchal k té moči, je to zvláštní zvyk, ale nedá se vyloučit. A nebo tam někdo přišel, říkal si, tady je někde Mariana a pak zjistil, že to je tenhle problém. Moc zajímavý. Jak a do čeho investujete, chráníte své úspory před inflací, je otázka. Odpověď do alkoholu. Jinde 40% nedostanu. To je docela dobrý. Tohle taky. Olomoučáci. Minulý týden jsem našel u Klásku 1000 korun, dneska před Albertem 500, vracet je nebudu, jen se chlubím. Taky dobrý. A prosím vás, tohle moc hezký, to píše pan Koníček. Za posledních 5 let jsem hnutí SPD v rámci sponzoringu poslal už téměř 3 miliony korun s tím, že zatočíte s islámem a kriminalitou přistěhovalců. Jenže ve sněmovně nic neděláte, všude na Facebooku jsem od vás zablokovaný. Co si o tom mám myslet? A na tomu odpovídá pan Kalvoda z SPD. Děkujeme za podporu. Tak to je všechno.